Číslička. 48, myslím. Tak ji budu pustit. Tady takhle mi to vzala u té lodě. Krásně jsem viděl, jak mi potom vyjela. Pouštěl jsem nový podběrák i podložku. Tak super. Teď se povedla krásná, strašně jako velká, ale ona má jenom 55 cm, ale je strašně vyžraná. A mám z ní strašnou radost. Tak ji budu pustit.